Spring is the season that wakes me alive, and fall is the season to contemplate life. Oh, yeah. I don't know what is it exactly in this time of year that makes the melancholy me reappear. Oh, yeah. Back and forth through dark roast coffee, salt mist and sea, sand and amber trees. 'Cause it still feels like summer, but it's soaked in nostalgia slowly. All the leaves are turning. U dnešního videa, takhle na cestě do fitka. Čas je teďka nějak 8:45 podle mě. A o 9 je právě fitko otevřený. Tak jsme se dohodli s kámoškou, že jako půjdeme cvičit dneska spolu. Čeká nás full bodyčko. A mega se těším, protože vlastně přes týden, mimochodem je teda sobota, jo. A přes týden, jak chodím jako běhat před prací, tak prostě se na ty váhy jako už fakt těším, takže nemůžu se dočkat a je hrozná zima, se mi zmrzne ruka. I když jako svítí sluníčko a je teplo, tak prostě je zima. Se to dává smysl, fakt že jo. Ale ke snídani jsem si dala jenom mango s proteinem a vodou rozmixovaný, takový jako rychle stravitelný přetréninkový jídlo. Takže pecka a jo. Těším se a vezmu vás s sebou na trénink. Tohle je fakt pecka. Fakt silný. To máš? Jsem šla na 9 a teďka už je 2:45. A přišla jsem akorát domů. Cvičení jsem skončila nějak asi v 11:30, ale stavil se tam za mnou kámoš, kterýmu jsem dělala tréninkový plán. A protože začíná cvičit, tak jsme ty cviky všechny jako museli spolu probrat, všechno jako vysvětlit, nastavit jako kalorické tabulky a tak. Takže to prostě zabralo nějaký čas, ale hodil mě domů aspoň. No a já jsem si dala po fitku proteinovku, protože jsem viděla, že právě jako má přijít a já nebudu stíhat jako se najíst. Tak samozřejmě sprchu jsem si nedávala, takže no a mám hlad. Takže si jdu udělat něco k obědu a protože se mi nechce jako nic vařit, tak si asi udělám nějakou tortilku s mozzarellou. No a půjdu si teda dělat plněnou tortilu, takže si nakrájem akorát ledový salát. Tortilu si namažu humusem, tady ten výborný z Lidlu, nejlepší. Ještě mi chutná ten česnekový. Nakrájem si do toho mozzarellu, abych měla nějaký příjem bílkovin a dám si k tomu takhle rajčátka. A to je úplně easy, jednoduchý, vyvážený jídlo.
Jo, jinak co já vždycky dělám, že jako oberu ty vrchní listy prostě. A tady to už nemusím ani mít a už jako pak pracuji s tím, takže takovej tip pro vás. No a plán je teďka takový, že si teda tady s ním ten oběd a potom si dám vanu. Jo, v sobotu odpoledne si dám vanu. Prostě ve fitku jsem se nesprchovala a mám čas a potřebuji se odpočinout, takže si dám vanu, užiju si to a potom doma akorát chci uklízet věci, co mám v posteli. Jakoby ona je rozkládací, takže dole je uložený prostor, takže to potřeba jako protřídit věci a chtěla jsem si trošku přestěhovat pokoj. Tak uvidím, co vymyslím. Akorát jsem dojedla oběd a půjdu do té vany a dostala jsem ještě na něco chuť, takže si dám dnešní desert, tady tu tyčku a vezmu si ji s sebou do vany. Tady jenom taková ukázka, jak vypadá jako ten pokoj, jo? Jo, prostě velká postel, takže a nikde nic. Tam teda plno krámů. No a já bych tu postel tamhle ještě jako taková komoda, ale ta tady asi nebude. A tu postel bych chtěla právě jako dát takhle tam ke stěně nějak, tak uvidím, jak to jako vymyslím. No a takhle jsem posunula tu postel. Nějak jsem se do toho dala a tady jsem si dala takhle... Pípá mi pračka, že doprala. Tady jsem si dala takhle komodu, tady mám nějaký osobní věci. Tady jsem si dala ležní prádlo, ještě mám prázdný. Tady mám takhle poháry, co jsem vyhrála, když jsem závodila v bikini fitness. No a tady vlastně od postele jsem si dala takhle stoleček. A z židlí mám špinavý prádlo, tady si pak dám fotky nový, který si musím nechat vyvolat, no a takhle to tady vypadá. Ještě pak chci dát vedle do pokoje tady tuhletu komodu, ale tam jsou ještě nějaký věci a mě se to teďka nechce vyndávat, protože je čas svačiny. No a budu si dělat lesnou kaši, takže potřebujeme ovesní bločky a potom protein si tam dám. Tady tohle je kokosový od Saiteku. Nejvíc miluju moc, jak jsou sladký. Pak to akorát zaliju to vodou a povařím to a je to hotový. Tak dneska mám chuť a posypu si to konopnýma semínkama. Takhle. A taky si tam dám tady tohleto máslo z Nutrendu. Je slazený sladidlem, není tam žádný přidaný cukr, takže pecka. Navíc ta konzistence. Mňam, miluju moc. Úplně fakt výborný, takže tak. Oh, mňam, takže jídlo je hotový. Fakt, co bych mohla jíst prostě každý den, a vlastně to i jim každý den, je ovesná kaše. Nemusíte prostě vymýšlet furt nějaký nový recepty, jo? Prostě v jednoduchosti je krása, no podívejte. Mňam. A ještě jsem vám teda chtěla ukázat, jak je na tom moje nový tetování. Schválně mi do komentáře napište, jestli poznáte, co to je. My jsme se právě s mamkou a bráchou nechali dát úplně stejné tetování. Ale něco je na něm jinak, tady takhle vám vyskočí obrázek a máme to takhle společný, protože jsme jako malí koukali prostě na jeden film, takže máte takovou napovědu. A koukali jsme na ten film fakt furt, když jsme byli malí. Ano, jako víc dílů a to. A prostě úplně to jako zbožňujeme a máme to společný, takže jsme se rozhodli, že si necháme tohle jako vytetovat všichni stejný. Já si dala takovou brzkou véču a mám chuť na toustíky, který si pomažu oříškovým máslem takhle. Nahoru si dám potom jogurt. Koupila jsem si tady tenhle ten nějaký ovčí z Alberta a nahoru si nakrájím půlku banánu. A není to nádherný? Moje večer je hotová. To contemplate life, oh, yeah.